Dobrý den, já vás zdravím. Jak asi už o mě víte, já jsem strašně fajn a taková jako intelektuálka, ale to už víte. A co možná netušíte, já se taky jsem hodně politicky aktivní, zabývám se politikou, dost to studuju a teď jsem třeba si všimla, že existuje nová politická strana, jmenuje se to Trikolora a... Znáte? Je tak, kdo byste nevěděli, ono to možná nezní, jo? Ona zní docela v pohodě, ale ona je to taká extremistická, hodně doprava strana, jo. On ji přitom vede takový člověk, Václav Klaus mladší, který je dost levotočivý. A takzvaně... Já jsem právě si říkala, proč on je takový nácek, jo? Proč on jde tak strašně moc doprava? Ale on tam se nemusí přemýšlet, jo? Ono stačí se právě na něj podívat a člověku hnedka dojde, že on se snaží to jenom vyvažovat, jo? Tu svou levost. Že proto je takový pravicový, aby byl vlastně takový karmicky středový, prostě úplně v rovnováze. O což se já samozřejmě taky snažím, ale já jsem že docela souměrná, děkuju. Ale prostě slovo karma, jo, to teďka se tím zaklíná úplně každý, takový to karma ti to vrátí, jo, to a jak, jako že na mě spadne kotel, jo, nebo ten má špatnou karmu, jo, tak to, je, to už víme, nebo je, ten má čistou karmu, no tak asi uklidil, ne, je to, nebo si můžete kupovat věci s karmou, jo, prostě jdete si koupit šaty, že jo, třeba tyhle šaty, já jsem si nekoupila jenom tak, jo, stály 5 hadrů, ale 7 korun z toho jsem dala na Sýrii, takže karmicky výborný, koupila jsem rovnou 2, abych byla hodně vyčištěna. Ale já totiž... Možná víte, já jsem hodně na internetech, v podstatě pořád, jo, pořád svítím zeleně jak Alzák, prostě furt jsem tam. A si říkáte, tyjo, ta Adéla nemá život, ne, nebo co? Ne, nemám. A tak jsem ve všech těch skupinách, jo, já nevím, jak už jsem říkala, prostě paranormální jevy, baboradilky, seznamka slušných lidí a duchovní povídání. A teďka jsem objevila, protože vlastně ty lidi, co jsou v těch skupinách, jako já, tak máme velmi často vystudovanou vysokou školu života. Jo, nevím, jestli taky někdo z vás jste to studovali. To ono to vlastně znamená, já jsem tam samozřejmě jenom ironicky, jo, ale ono to znamená, že úplně nejste nejostřejší tuška v penále. Ale vlastně jako zase si hodně radíme. Jo, tam třeba jedna paní psala dotaz, jo. Ahoj, jak mám zabalit? Potřebuju originální nápad, jo, což my umíme. My vysoká škola života fakt máme hodně originálních nápadů. Potřebuju zabalit dárek na neviditelnou výstavu, ale nějak originálně. Jo. Už jako neviditelná výstava, jo. To je teda podle mě úplně největší business plan ever, jo. Protože jako to může být kde, to může být putovní, jo. Protože zaplatíte úplný randál, ne? Potom máte tu vstupenku a teďka jdete a říkáte jako, a kde to tady je? No a ta paní říká, no tak tady, všude kolem vás, to nevidíte? Ne. No tak vidíte, neviditelná, jo. Ale... Tak paní jedna, Nikča, radila, hele, dobrý nápad, co to takhle dát do prázdné krabičky? Ty. Jo? Hele, to není střední škola života, to je vejška, jo? Prostě do prázdné krabičky, to je teda velký úlet, to bych si nechala patentovat. Ale potom tam ještě jedna Miluška poradila lepší věc. Pošlete to doporučeně. Tak to je málo, pardon, málo co nasere jako doporučený dopis, že jo? Daruj hovno ještě doporučeně, ale to bylo úplný peklo. Ale já nevím, jestli jste někdo někdy od pošťáka dostali doporučený dopis, jako fakt, jo? Jako, že to není taky to, že pošťák nezvoní dvakrát, to už víme, že ne? On jednou cinkne, hodí to do schránky a zdrhá, jo, tu dodejku, protože... Já mám pocit, že pošťáci jsou obětí pornostránek, jo. Že oni se bojí, že pak jako zazvoní, otevře ta žena v negliže, že? Tak to a vy musíte splnit jako pošťák tu svou povinnost, že? A já chápu, že prostě u 15. člověka už nechcete, jo. Ale já jsem, jak... Vlastně to víte možná, já hodně obdivuju matky, to prostě je fakt neuvěřitelné plémě, jo, nejdřív jste fajn žena a potom nejdřív prostě mluvíte, jo, tak jsem se prostě ožrala, no, tak jsem tančila na stole, no, tak jsem cvičila 5 Tibeťanů, narodí se děcko
my jsme se napapali, my jsme se pokakali, že jo, my jsme se poblinkali. Ten mateřský plurál už tam je. Jenomže teďka to lidi jedou i na psí, dara na psí, ne, jako na mazlíčky svoje, jo? Taky to, že vezmete toho pitbula do kočáru a jedete, aby si ty své pacinky nepomočil. A já jsem minule šla parkem, protože to občas dělám, že jdu mezi lidi a teď jsem v tom parku, tam nějaký pán balil asi pejskař, pejskařku přes tu její čivavu a říká, je, vyháráte? Říká, ne, ale vy serete ve křoví, jo. Ale, tak jako, bacha, jo, na to. Ale já jsem tady na závěr jenom chtěla rehabilitovat Sloveny, že bych jim chtěla nějak zbytečně pomáhat, ale já jsem vždycky měla na ně takový jako útočný, že jo, výstupy, ale pak jsem zjistila, že jsem napůl Slovena, takže už je mám docela ráda, tak napůl. A mě totiž teďka nedávno jedna Slovenka říká, ty jsi taká chudučka. Já říkám, pičova, co ty víš, vole, jako což má bankovní poradkyně, nebo dobrý den, co, jako se neposer, jo, ale já jsem pak pochopila, přes Google, že chudučka v tom jejich kreativním pokusu o češtinu znamená, že jste jako hubená, jo. Tak já musím říct, že teda, pokud jsem pro Slovenky chudučka, tak úplná pohodinda, už jsme zase kámošky, jste fajn. Hele, tak děkuju, jupi a zdarec.